Dobrý den, dovolte, abych vás přivítal a provedl svou železnicí. Zde mám koutek skutečné železnice, který průběžně doplňuji o další exponáty a byl vytvořen s pomocí mých kamarádů. Pokochejte se tedy nyní různými exponáty, které stále průběžně doplňuji do své sbírky. Tak, postavím na tu správnou kolej a můžeme jít dovnitř. Tak račte vstoupit. Vstoupili jsme do mého modelového království a pojďme, zapneme si kolejiště. Na hlavním panelu mám umístěn centrální vypínač přívodů napětí do kolejiště. Po zapnutí se mi automaticky provede obsazení skrytého nádraží a obsazení ve stanici Karlovice provádím pomocí tohoto otočného přepínače a tlačítka vybavím obsazovací obvod místo vlaků. Následným ježděním se již toto pak děje automaticky jízdou vlaků. Na tomto panelu mám i centrální tlačítko trakce a červené tlačítko stop trakce, které je umístěno na každém panelu. A v případě nehody stačí kdekoliv toto tlačítko stisknout a veškerý provoz se zastaví, dokud neodstraním závadu či nehodu, a poté opět zapnu trakci zeleným tlačítkem. Vraťme se ale k samotnému ovládání stanice Karlovice. Stavění vlakové i posunové cesty provádím stiskem příslušného tlačítka v reliéfu stanice. Jenom při jízdě křížem musím nejdříve stisknout variantní tlačítko volby cesty. Po stisku tlačítka mi časový obvod signalizuje přestavování výměn a po jejich přestavení se provede závěr a postavení příslušné návěsti. Nyní již nelze ovládat žádná tlačítka, jimiž by byla narušena vlaková cesta. Po postavení návěstidla vlak stále stojí a čeká na souhlas výpravčího. Tento souhlas dávám zeleným tlačítkem umístěným uprostřed reliéfu kolej. Jak vlak odjíždí, tak vybavuje magnetem umístěným pod každou lokomotivou příslušné obvody, které provádí rozpad vlakové cesty a obsluhují další obvody. Na panelu mám také tlačítka přivolávačky, tak mohu imitovat poruchu a jezdit pomocí této návěsti. Pokud se mi vůbec nechce řídit stanici, tak si mohu navolit autoblok po rovných kolejích a pak se mohu kochat průjezdy vlaků. V každém směru tak může za sebou kroužit až 7 vlaků. Součástí panelu jsou trakční regulátory. Tyto regulátory jsou pro obsluhu širých tratí, spodní jsou pro jízdu v Karlovicích, sudá nebo lichá skupina a tento slouží pro posun v celé stanici. Posun ve stanici aktivuji pomocí těchto 3 přepínačů. Pokud chci posunovat pouze do výtahů, navolím posun 3. až 7. kolej. A po ostatních kolejích řídím nerušeně provoz vlaku.
Dále za zmínku stojí obsluha skrytého nádraží, kde si mohu vybrat jedno ze 3 způsobů řízení. A to buď manuální, kdy si řídím jízdy podle potřeby na 3 kolejích, nebo navolím automatické střídání, kdy se na 2 kolejích automaticky střídají a předjíždějí vlaky, anebo mohu navolit i zmiňovaný autoblok. Provoz v neviditelných částech kolejiště snímám pomocí kamer a veškeré dění tak mohu sledovat na televizoru. Na hlavním panelu mám také zařízení na rozpojování vozů, otočný přepínač s tlačítkem. Pokud ovšem seženu nějakého posunovače, dostane do ruky ráhno, v mém případě dálkové ovládání rozpojovačů, a slovně mě naviguje, kde mám zastavit, a sám obsluhuje rozvěšování vozů. Při náročnějších posunech nám někdy tak vyprahne, že se musíme i nějaké té skleničky vína napít. A protože už jsem docela ukecanej, tak vám ještě ukážu, k čemu slouží tyto vypínače, a zároveň vás pozvu na příští setkání, kdy vás svezou po kolejišti nějakou tou soupravou. Zatím se tedy v klidu kochejte, my vám děkujeme za pozornost a my jdeme s kolegou Jirkou zahnat tu žízeň.